Dude, I'll turn it up, boy. Protože hraje Decisive Strike, a jak funguje Decisive Strike? Thank you for the raid, Herd. Herdity. Děkuju za hosting, ty vado, tolik lidí mě podporuje. Kristián hupnu a jde po tobě a Zene tě trfíš skillši, dáš mu stát slezi z něj a utíkáš. Aha, takže prostě proti tunelářům, jo. Když se to aktivuje, mám to možnost aktivovat, jenom když ti někdo sundá z háku, rozumím. No a ještě se hraje to. Tady se Easy Strike se kempilo dřív, no, aha. Tohle bylo fakt jako nechutný. Of course, uprostřed dálnice bez auta. Report si kvůli tomu psát nebudu. Šlohnu auto. A Dead Heart je tiež meta, já vím, no. Ale je to těžší používat. Já hlavně ty perky nemám. Koukám na ty Resident Sleepery v chatu, vola, nekoukám na cestu, kurva, fakt jako... Prostě pokaždý, co tam zapnu nějakou hru, musí vždycky lidi brečet, fakt jako... Já se vás prostě ptát nebudu na to, jakou hru chci hrát, protože pak si lidi myslí, že na jejich názoru záleží a vždycky brečej, když se hraje něco, co je nebaví. Prostě deal with it, ty vole. Nejde to broken, to někdo vykoupá, doplnil se to, ale to je už po druhý, zdají jsme takhle. A v course 11 hodin žádnej admin nevyslyší.
Co to je zase? Fronta na šperháky tady, no. Ne, šroubovák nestačí, čete. Bolala. Jep. Jsou si ty, co vojebali Pepu o zbraně. Šefe. Šefe, můžu dotaz? Co, já jako? Ano, no. Co, taky stojíte frontu? Na jako frontu? Na šperáky. Na šperáky, je správně. Tak. Nedostatkový zboží prej, no, musíme počkat, až to doplní sklady to... prej. No jasný. Jo takhle, takže jsme se mohli zavíst ten kamion, ty vole, jsem ti to říkal. Píči vole. Tak jedem do toho. No nevím, vole. Co? Či. Že tady, takže se tady, prodávají se tady, jo, teda. Jo, mají je, ale nejsou na skladě. Jo, bude. Teďka jdem to krm na točku, ty vole, sem kamionem ještě. Můžeme asi kamionem. Ty čo, ty vole, nechci dotáhnout, jsem sráč, vole, tak. No. To mírně. Si Pepa je lucky guy, že to, že to má, poču, no. Že zháňáte šperháky. Či. No, šperháky v piči, vyprodaný. Nemám predať, mám si nejaké baťohu, nejaké šperháky. Ty zdravočky, pipačka, tak. Má to jo, to si tady vykoupil. Ja tu mám len nejaký zbytok baťohu. Ale môžem prekoupiť. Tak jenom tady na stranu? Jo. Jo, nemáte všechno, jo. Jo, ty kužely budou kdy teda. Dobrý, jasný. Tak co mají to? Mají jenom zátarasy, na ty kužely si bude muset přijet prý večer. Okay. A jo, na každý dveře potřebuješ šperhák zvlášť, jo? A jo. Ty vole. Já si jdu sednout do auta, I guess. Já jako? Potřeboval jednu věc. Nebo jestli chcete vy spíš jednu věc. No a co je? No tak ty klidně počkejte vole, za chvilku jsem tady se šperhákama. No to by se mi líbilo. Já zháním už nějakou dobu a furt to tam nemají. No, protože to musíme doplnit, jo, jakoby. My sem zavozíme kamiony. Zkusíme to, víte co, šéfe. Takže z doku sem, no, to je do... tak to nevím, kde seberete, ale nezajímá mě to, já bych ty šperáky bral tak či tak. Senior, nebuďte držej, vole. Nebuďte jíst švihnu, vole. Ty vole, já nejsem držej, co je, jako... Já už jsem skoro řekl, že bych si kliknul na ty šperáky, ale tak zapomeň. Dobrý, dobrý. Ani prosit nebudu. No, no. A ne, já bych počkal, až to fixnou. Šperháky nahozený, what the fuck.
kdo je Kubinda? Aha. Kdo to je? Haló? Haló, nazar, tady John. Kde seš? Já jsem u obchodu se šperhákama. Jo, já jsem s Sandy, tam by jsem tě včera přišel vyzdvihnout policii. Mohl bys si pro mě dojet? Jo, můžu, můžu. A dobrý. To je asi kousek, ne? Ten já vůbec nevím, pošli mi polohu radši. Ok, asi. Tak dík. Ty vole, šperháky fakt tam jsou. Kolik mám peněz? Já mám 155, kde jsem to nechal. To už to máš? Že prodává balíky, ne, to by bylo OP. Dobrý, jsem říkal kulaky. Že loupeme asi 30. Kolik máš? Prosral na ruletě právě, že ne? Au! Ježišmarja, tak nenerví, bože, se stalo, ne? Boží, nechte to, on je jenom v afektu, já... Já jsem si to chtěl vyřídit v klidu. Pardon. Jak to, že vůbec jel někdo? Aha. Počkej. What the fuck, kde je? To by zabili dědu, jo, no. Vidět, že na ty poslední hodiny bych neměl dávat věci, u kterých musím dát pozor, to je velký špatný, no. To je velký špatný, hej, teďka mám úplně chuť na to si zhlídnout Free Guy-e. Takže ten nejvíc inspirovaný GTAčkem, že jo. Čili kdeže to je? On je u policejní stanice. Tam bych asi se neměl ukazovat s kradeným autem, ne? Tady nikdo to nečel, až na sněžilo, ty vole, tak ti dlouho ti to trvalo.
Co děláš u policajtů? Já nevím, tady jsem se zbudil, ty vole. Co no? Tomo, ty se brali nebo jak? Ne, říkám, něco jsem vypil v tom bytě, kde jsme včera spali, tak jsem se zbudil tady. Mám nějaký šperháky, můžem zkusit něco uklidit. To je nějak plán? Že jsi přišel s něčím novým, tak jdem na to. Tak to je plán celou dobu, jenom konečně doplnili sklad v tom železářství. Konečně. Dobrý, máš nějaký barák vyhlídnutý? Já nevím, tak ten motel je takový klasický místo, ne? Jo, asi jo. Teďka na Vánoce, všichni jsou u rodiny, takže nikdo v motelu neměl být. Je ten motel. Měl jsi taky film, kdy jsi byl malej jménem Sam doma? Tak my budeme takový, jak v tom filme, ty hodní, ty mokrý bandit. Čekej, motel tady. U těch motelů je hodně, evidentně. Ale musíme si dávat pozor na ty pasti, kdyby tam nám přichystal nějaký ten domácí na Vánoce. Pasti? No, je to možný, například na Krista. A co by tam chtěl dávat pasti, my jim chcem uklidit přece. No jako jasně, ale když budeme uklízet, tak může být tam parca nějaká, nebo můžou přijít policajti, nebo tak. A jsou dva PD, aby si mohl vykrádat. Oni musí být policajti online. Počkej, co to je zranění? Odstranění zranění, nastavení zranění, to je ústý. Počkej, jak je... Tohle F5. Bindmany... Počkej. Na nějakým F-ku byl server list, nebyl? Jo, tady. Já na F10 tady si svítí zeleně, to PD auto. Nesvítí zeleně. Je tam oranžový, co to znamená? Že žádné nebo jedna PD a to nestačí, aha. Tak já si zaparkuju předtím, no. Počkat, dva TEV, hasiči a taxi. A kde jsou ti policajti teda? Normálně vykrát můžete nesvítejí třeba banku při jenom počtu policie. Já si taky myslím, tohle není něco, co by policie zjistila stejně. Ale mám hlad. Já nedokážu se soustředit. Ty hodiny jsem šetřil na to, když jsi si okaždě koupil, tak si bug zámět, takže aspoň čuji na tebe. Tak to se dá fixnout, najde. Zkusím na ně zatroubit. Jestli uhnou z levýho pruhu. Neuhnou. Dobrý, když máš ten šperák, dokážeš to jenom ty otevřít? Nebo taky potřebuji já nějak? Já nevím, jako když to otevřu ten JJ, tak já už jsem to nepotřeboval. Z normální otevřel, já jsem šel hned za ním. A kolik máš těch šperáků? Je tam jeden? Nebo mám tři, dva? Mám tři. Jo, dobrý.
Takhle motel není. Tady to můžeme zkusit. Mám jen nápad. Jo, nasaď si masku. Tady ještě ne, tady ještě ne. Zabij na tam. Jak se ta postava Pablo leče. Ten prček zombo jedně zaujal, ale... Jdem na to. Ona mám... Počkej, tady je to zotevíraný úplně. Počkej, co se děje. Tohle asi nejsprávnej bará. Tady už to někdo výkrán čeknul. Tak víš, tak si můžem dát dole masku. Musíš mi na dveřích vyloupit, ale když tam nejsou dveře. Tady to je na prodej. Dům číslo 917. To je jediný, co se dá vyloupit. 9-1-7-0. Takže to není ani označený. Já jsem si označil ten dům, kde myslím, že byl ten JJ. 1-7-6. Já si nesundal tu masku, když jsem to napsal. A já jsem si sundal čepici. Jo, vidím. Ale nějak se nám kouřil opta. Ono by to chtělo sehnat trošku lepší kár. Jo, bude všechno, jak si pořádně nauklidíme peňázky. Tyhle dveře, to už půjde. Tady jsou mříže. Tady jo. No, nezdá se. Počkej, jde druhý patro. Ale jde to, jde to. Nejde to. Není to ten motel tam dolů. Co tam, co tak ten motel tam dolů? Není to radši von? Kde, kde dole? Tady, jak jsme přišli. To je celý jedna budova. Ale možná je to tady. Pokoj číslo 1. Nemovitost. Můžu tam mít zikrát dát byt. Pojďme tam, kam šel Gigi. Tam to asi půjde. Asi bude muset, tady jsou no všichni auto, doma. Vidíš to auto oproti? To SUVčko. Jo jo, volný auto, jako vidím, vidím. A dokonce i kličky, vypadá, že má kličky. Ale to je někdo hodnej, tak jde nám nechat auto s kličkama. To je ten duch vál. Je tady. Tady je ten motel, no, to je zase daleko jak si mě. A tady prej se dá vykrádat. A zkusím nejdřív to, tady u toho byl ten Pepa, to vím.
to má maskování. Takhle žije sníh, nás nikdo neuvidí, když nás budou pro nás nadovat. Jo, rychle to napadlo, no. Ale je to bílý auto, to úplně splývá. Když zasne světla, tak nikdo tě nenajde v noci ani cez den. To je dobrý, protože zase to máme kradený a kdyby nás udělal ten strážník, tak asi už budem píkat. No, my se zase toho nevykecáme, řekneme, že my jsme jiná osoba než ta včera. Dával jsem mu doklady. Ježišmarja. Asi když to škrabe, tak to nebude, takže, ale já jsem jiná osoba než včera, já jsem vánoční tučňák. A já jsem snad takhle. Ale možná ty masky v autě bychom mohli dát toho, aby nezbudili jsme podozřeně před policií, kdyby šlo na klam. F5? Co F5? Aha. Oblečení, sundat helmu, čepici, masku. A jo, to je dobrý. Jak říkáš, no. Tak přece je bílý den a ovšak a nějaký smyťák tyhle vedle něj s maskou je trošku podozřivé. Tady by to mohlo být, co? Tady vpravo. Jo, zaparkuju to tady vzadu. Chytce, až to nenahodí. Modrý křáp je můj, nejde mi odemknout, tak čekám na restart, aha. Čeká se nějaký modrý křáp. Tak přesně tady byl ten chuligán růžovej. Chytco. To je určitý pokoj, jo? A tady. A tady už to... Tady už to někdo otevřel. Ale zase jsme tady pozdě. Zkus prohledat tu linku, ten dres. Tady už to někdo tady, uklidil. Že... Sakra. Věc si říkal, že tady byl JJ, no tak já nejdu tady asi. Ale to bude... Říkali jste 11, 4, 11 a 14, jo? Kurva drát. Kau Spajku, dobránku, či jak pak to je, snad jsou dropy už fixnutý. Dropy jsou fixnutý Spajku, no. Ale něco jsem našel. Dobrý den. Ty dnes jako za 6 měsíců, jdeš zpět. Jsi to ty? Co jsi našel? A našel jsem rádio. Rádio. Ups. A nevím, k čemu nám bude. Ale nevaj. Ale nic, tady prázdno. To prodáme, ne? Nic, musíme nějakej, co ještě není uklízený. Ups. Tak jdem pryč. Já fakt spím, ty vole. Po tomhle motelu to zabalím. Nebo nějakou neúplně, ale to... Ten roleplay, já fakt na to nejsem, já úplně fail RPčku, všechno mi přijde. Tady už asi nic. A ovčka. Ano, to je všechno otevřený, já jsem ještě nic nemusel otevřít. Aha, zrcadlo, to je určitě nenapadlo prohledat. Ale musím jít někam, kam ještě nešel JJ.
Mhm, to byl určitě JJ, no. To vybral někdo před náma. Stop. No, úplně to tak, tady nemusíš rozhazovat ten napitek. Za obrazem. Porsen streaming na čel, že už vím, co to vypadá. Klasika. Máš něco? Nemám. Ale musím jít někam, kde je to zamklý. Ještě jeden tady je, dole. Jo, tak. Pardon. Pardon, jsem říká. Ten JJ snad byl všude prostě, všechno vykrý. To není jen JJ, to už je nějaký populární, ani si nevěděl, jaká byla fronta na tý šperháky. Jo. Hele, vlupat se do domu. Snad kradu všichni. Hele, tenhle dobrý, ještě není odemčenej. Já dávám pozor. Tyva, konečně. Tak, jsme tady první. Se do práce. Aha. Nevěřím. Jedenkrát sandwich. Tady už je prázdno, what? Ale. Našel něco? Jsem sandwich! A víš co já jsem našel? Teďka já si zahraju na JJ. Na mě. Ne, no, už zase ne, víš. Pane bože. Neboj, já nejsem... Jo, ty si děláš randu, aha. Našel nůž, to se prodá dobře, ne? To je za 2 litry, že jo? Ale po to postojí to fakt jde. Nestojí stovku. Takže on kecal zase. Tam už nic není, what the fuck. Je paprá za 2K komu. Já jsem našel pět plechové Coca-Coly, jeden zapalovač a jeden už. Ten už asi půjde na dračku. Já našel sandwich. To dáš furt na stejný místo, jakoby. To je jako podle toho, kde stojím, jo? Já jsem to už asi prohledal celý. To bylo rychlý teda. Dobrý, tak padám odsud. OK. Co? No. Do ještě ty další byty. Tvoje číslo 5. To ještě něco je? Už ne? Tak jdem dál. Zkusím ještě nějaký, jestli tam někdo není doma. Stoupit. Pokoj číslo 3. Máš něco? Nemám. Tak tam máme auto. Já se to oportilo. Jo. Hele, já si půjdu, já ho půjdu najít do auto, asi ho zase odtáhli, já už s tím mám zkušenosti a
Uvidíme se potom, jo? Ještě bych zašel někam na jídlo, jasně. Někam si v klidu sednout, sníst ten sandwich. A pak ti zavolám, dobře? Jasně. A asi ještě nevíš, kde se prodá ten nůž. Co? Já nevím, nějak to prodá, pak se rozdělíme, jo? Jasně. Já ti věřím, ne jak tomu růžovlasýmu smradovi. Dobrá, může se na mě spolehnout. Jo. Tak se měj. A tak tím. Pepo vždycky zmizí, no, no, protože vždycky by měl někdo čekat. Ty vole. Tak já nevím, co tam mám zapnout, já jsem úplně na všechno.